Čau, já jsem Šety a vítám vás u dalšího tutoriálu pro Blender. Dneska se podíváme na vytváření kostry pro lidský postavy pomocí addonu Rigify. Jdem na to. Nejdřív půjdeme nahoře do Edit, Preferences a v záložce Addons si najdeme Rigging Rigify a aktivujeme ho. Díky němu teď můžeme automaticky vytvářet několik předvoleb koster, mimo jiný i tu lidskou. Klávesovou zkratkou Shift A teď můžeme vytvořit novou Armature. Tady zvolíme Basic a dáme Basic Human, Metallic. Ve scéně se nám objeví kostra, ale proporčně nám nesedí na naše tělo. My teď musíme všechny kosti ručně posunout do míst, kde by se v těle normálně nacházely. Jedničkou přejdeme do předního pohledu a nahoře vpravo aktivujeme Toggle X-Ray, aby jsme viděli skrze tělo na kosti. Eskem teď celou kostru naraz zmenším na velikost postavy. Tabulátorem přejdeme do edit modu a aby jsme nemuseli dělat každou stranu zvlášť, tak si tady nahoře zaklikneme zrcadlení na ose X. Teď označím kloub v pravém rameni a klávesou G ho posunu na správnou pozici. Tak se automaticky začne posouvat i druhý rameno. To samý udělám s loktem, zápěstím a poslední kost umístím někam do prostřed dlaně. Potom si ještě prohlídneme model ze všech stran a posuneme případně kosti v dalších osách, aby byly všude uvnitř těla. Když jsme spokojení s tou pozicí kostí, přesuneme se tabulátorem zpátky do Object modu a musíme teď pozici aplikovat. Takže zmáčkneme klávesovou zkratku Ctrl A a zvolíme All Transforms. Vypneme nahoře X-Ray mod a můžeme se přesunout do záložky Metaric, kde dole klikneme na Generate Rig. Addon nám automaticky vytvořil ovladače našeho rigu, aby nám co nejvíc usnadnil manipulaci s postavou. Aby mě tam teď ty kosti nepletly, tak si označím celý ten Metaric a vpravo tím okem u vrstvy ho udělám neviditelný. Pak označím Mesh, čili ten samotný objekt, se Shiftem k tomu označím i ten rig a zmáčknu klávesovou zkratku, abych je naparentoval k sobě, Ctrl P. A vyberu si With Automatic Weights. Každá kost si podle toho samotného meše automaticky určí, jak velký vliv má na to svoje okolí a do jaký vzdálenosti pak ohejbá různý části těla. Teď když se vlevo nahoře posuneme do Pose modu, tak tady už můžeme nastavovat a animovat pomocí nejrůznějších ovladačů. Udělali se nám už i kompletní řetězení pohybu, takže můžeme pomocí chodidla hejbat celou nohou. Teď už je na vás, jak budete s rigem dál experimentovat. Doufáme, že vám video pomohlo a přeje vám spoustu kreativních hodin.